60 idzie na fazo 4 km. Ale groza kurza idzie na fazo. Na fazo nie wiem. To bylo super. Ty vole, to byla dobrá dřina, že? Ty opročíš. Počkej, už tady jsem tepla. Já jsem si jedu. Mám. Ale oproti včerejšku bylo vyšší dřina. Rýlem rádio, odkartilo 8802. Volého povětru, levého okruhu dráhy 08 pod Luskem. Počkej, já tam musím dali vypnout.